Pane, vyslyšte mne. Jsem tu už takovou dobu a stále nemám žádné výsledky. Dělám, co můžu, ale toho chlapa nerozhodí prostě vůbec nic. Jsem vyčerpaný, pane. Půjde-li to takhle dál, budu to já, kdo podlehne. Pakáž instalatérská. Ale co? Vem to, čert. Vem to, čert. Tohle říká pokaždé, když mu něco provedu. Je to tupec, pane. Zabedněný prodavač okurek. Sváděl jsem ho k smilstvu, k opilství, k mamonu. On je jak matka Tereza. Ten se nenechá vyprovokovat k ničemu. Víte, jak zemřela jeho druhá žena? Bezúzně ho podváděla. Viktora Boka nezajímá nic než ceny okurek. A tak si to rozdávala s každým chlapem, co se namanul. Trvalo to dlouho, ale nakonec jsem se dočkal. Naskytla se příležitost jako vystřižená z antické tragédie. Tyhle drobný sviňárničky jsem mu už dávno dělal jenom z povinnosti. A toho dne jsem neměl nejmenší chuť ani důvod toho vyřídila zdržovat. Měla totiž konečně spadnout klec. Nahoře v ložnici bylo právě zaděláno k velkolepému útoku na jeho sebeúctu. Huberte, slyším kroky. Pojď, Hubert, do skříně. Ahoj, zlato. Tady je vedro. Ty jdeš dneska nějak dřív?
Okurky. Vychází z módy. Okurky, já. Asi začnu dělat i do toho lilku. No, lilek, to je dobrá věc. Co to bylo? Co ty tady děláš? Říkal jsem ti, ať už se nelezeš. Víš, že tady nemáš co dělat, nelezne. Taková šance se nebude znovu opakovat. Schválá se nám snad ve skříni myš, nelezne. Rozhodl jsem se hrát vabank. Teď a nebo nikdy. Ahoj, Huberte. Okurky a noviny, to jsem čekala. Jako vždycky. Vyslechl jsem celé její doznání. Úžasná scéna. Jako ze Shakespearea. Elektrikáře, a taky jsem měla kominíka, a taky jsem měla Yetiho, a taky jsem mrdala s Terminátorem, prostě ze všema, i se svým gynekologem. Sakra, Viktore, slyšíš ty mě vůbec? Posloucháš mě, Viktore? Nechali v tom výstupu pokračovat. A když už přiznala i sousedovi z Bernardína, tak jenom pokrčila rameny a řekl... To se stává. Vem to, čert. Odpoledne si pustila Milagros a plyn. A víte, co řekl on, když mu to přišla policie oznámit? Řekl... A co vlastně chceš, Krucieli? Já chci umřít. Zmizet. Být přeložen. Chtít můžeš. Proč s ním vůbec ztrácíme čas? Je to tupec. Je to nula. Jeho matka nám zaprodala svou duši. Za pár umělohmotných hadříků a za japonskou barevnou televizi. Za nějaký čas si to líbezný poupátko bezstarostně odtančil k nám. Jenže toho svýho bastarda nám předtím slíbila taky. Chtěla k tomu televizoru ještě dálkový ovládání. Takže zaplatit teď musí on. A za oba. Já to nedokážu. Nepřemůžu ho. Podívej, Krucieli. Můžeš nám získat toho muže, nebo můžeš zjistit, co pro ně tady máme nachystáno ty sám. Tak co si vybereš? Zklamal jsi mě, chlapče. Kde je tvá hrdost? Hrdost, Krucieli. Seber se, než mě z toho tvýho fňukání jebne kopytem. Pane? Veličenství. Vidíš, jak strašně tady v tom baráku trpím. Navěky zavřenej s idiotem a jeho kočkou. Protože pekelný zákony mi zakazují překročit práh tohohle domu o jediný krok. Radši bych tu jahodu, tu makovici rozdrtil na kaši. Ale to mi pekelný zákony zakazujou taky. Víš ty zvíře hloupý, co mi pekelný zákony nezakazujou? Tohle.
Už zas? Čertvem, ty zatracený psy! Ubohý zvíře. Je mi to hrozně líto, nerozné. Neroznové, ale co mám dělat? Nemůžu před ním varovat ani vlastní dcery. Jsou to jediný, co mám. Nejradši bych oslavy Vánoc úplně zrušil, ale nejde to. Bylo by mu to podezřelý a mohl by mě oddálit. Musím riskovat. Musím dohrát tuhle hru do konce. Odpusťte mi. Nasadíme čepičku, taťuldo, a jsme jak 3 skříci z té pohádky. Jo, jako 3 veteráni. Nikoho dalšího tady přece nepotřebujeme. Tak hlavně s tím nezakopni, ty pohádko. Nebuď citlivká, Alice. Pro jednoho kapříka se přece svět nezboří. Kláro! Kláro! Co pak se ti stalo, princezno? Někdo tady je. Co blbneš, Kláro, nikdo tady není. Asi se ti jenom něco zdálo. Představivost nás někdy dokáže pořádně překvapit, obzvlášť takhle o Vánocích. Ale pořád je to jenom představivost. Tati. Že by zase ty poklesy půdy. Myslela jsem, že už to dávno přestalo. Ale pokles půdy by mi nevyrazil talíře z ruky. Co je to? Duchové už jsou tady. Statická elektřina. Nic víc. Hold, televize. Ani dům nejsou nejmladší, ale není třeba z toho dělat nějaké záhady. Tati, pozor! No, sakra! Jsi v pořádku, tati? Asi jim trochu kolísá provod. To se ve starých domech stává. Vem to, čer. Ale televize se sami jen tak nezapínají. Já nevím, třeba to byl Ježíšek nebo Santa Claus. Jiný vysvětlení je tak absurdní, že ho ani nemůžu vyslovit. Myslíš jako strašidla? To je přece nesmysl. Vítám tě v zemi divů, Alice. Proboha, tati, řekni nám, co se to tady děje. Musíš mi vysílat, Marcho! Zatracený starý krám. To byla taky koupě století. Ne, žádný strašidla, Alice. Já myslím cokoliv, co může po nocích dělat nějaký rámus. Ale my už jsme snad dospělí, ne? No tak, děti, Vánoce začínají. Přece si je nebudeme kazit s řečmi o nějakých skřídcích. Pojďte odsud! Kláro! Alice! Co jsi mu dělal, ty hajzle?
kašlu na pravidla. Rozhrmu tě na kusy. Díky bohu. Zůstaňte tady. Vím, co musím udělat. Je to naše jediná šance. Nikam nechoďte. Dobře. Sem nemůžeš. Za to zaplatíš. Vem to, čert! Ticho! Ani slovo, pokud ti to nepřikážu. Prohrál jsi. A odteď patříš mně. No jo. Žádný no jo. Teď to bude ano, pane Boku. Ano. Jasný? Ano, pane Boku. Zdá se, že někdo potřebuje rozcvičku. Pojď, jde se uklízet. Ale na něco jste zapomněl, pane Boku. Uvědomujete si, že kontakt se mnou vám zabrání ve vstupu na ono místo? Jaké místo? No, přece... Tam! Do nebe! Víš, co ti na to musím říct? Co vždycky říkávám? Vem to, čert! Hosane, Lucifére, tak tohle ti moc nevyšlo. Haleluja. Ten tvůj kovboj z Nazareta se taky zrovna dvakrát nepředved. Měl jsi vidět ty smutný oči, když nám ho Kajifáš prodal za 2 sudy gomorský pálenky. Košer, samozřejmě. Ale kámo, neblí mi tu zas. Nebo vem co, čert. A to samé říkám i já vám. Musím vám totiž, zlatíčka moje, něco prozradit. Kruciel není zas takový kazisvět, jak na první pohled vypadá. Naopak. On se nám tady přes noc docela činil. Pojďte se podívat. Pojďte. No teda, tati. Jak jsi to dokázal? Ježíšek. Ano, něco takového. Řekněme, že něco jako Ježíšek. Bude teď o nás dobře postaráno. Tak ukaž, co ti ten Ježíšek nadělil. Ukáž. Ty jsou nádherný, tati. Veselé Vánoce, Kláro. Veselé Vánoce, děti moje.